Čau lidi, já vás vítám u nového videa s Monkem a dneska tady bude takový netradiční video, protože se naučíme kouzlo. Jako první si tady vidíte ty krále a královnu, tak a víte, že všichni tady mají ten čtyřúhelník. Krále a královnu takhle budete furt takhle dávat a furt tady musí mít stejný královny na královny a krále na krále. Až to budete mít celý hotový, tak princes... Ježiš, já to pomíchal. Jo, dobrý. Až budete mít všechno, tak královny dáte na krále a různě, jak si oni je pozvali na večeři a různě se tam pomíchali a já svým kouzlem je dám zpátky aby jako se poznali, zpátky seřadit. Tak si můžete všimnout, asi si to nevšimnete, ale furt je to stejné pořadí. Vidíte? Seřadil jsem to tak, vidíte, všichni mají takhle. Teď vám ukážu trik toho kouzla. Teda se sbírá, dáte si vedle sebe ty krále a královny různě. Já to dělám trochu pomalejší na ty začátečníky. Tak. A královny teda dáte zase na krále. Jak jsem říkal, tak královny dáte. Královny dáte na krále. A teď, jak si dodáte za záda, tak tady budete mít různě a takhle furt budete dávat 4 nahoru. Vidíte, máte 4 a teď to dáte zpátky na tu hromádku. Vidíte? A teď takhle z horní a z dolní si takhle vyndáte a už vidíte, jak se to krásně lisuje. Vidíte? Tak. A v tomhle dílu si ukážeme ještě další, ale to bude trochu těžší. Aby se vás toho naučil víc a musel to dávat do dalšího videa. Tak. Zase si to dáme zpátky. Jako když jste dělali úplně nový kouzlo. Máte balíček a tam si odpočítáte 16x1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16. Mám 16 karet. Ano. A teď si je různě promíchám. Jak to nejlíp jde. Teď zapamatujete tuhle dolní kartu. A teď vezmete tu první a dáte ji dolů. A pak vezmete zase první a dáte a furt takhle až do konce balíčku. Dolů, pryč, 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 dolů, pryč a pryč. Jak si můžete povšimnout, tak ale když se takhle vylosujete, není to ta karta, kterou jsme měli. A hlavně teď musíte zapnout tu, která byla dole, což tady není. A máme tady svého detektiva, takže uděláme hromádky 1, 1, takhle, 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 až do konce balíčku. A tenhle balíček bude v tom nejít nás detektiv, tak to můžeme odložit na dál. Tak a teď zase dáme 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Tenhle zase dáme pryč. A teď
La. Tenhle zase dáme pryč. A správná karta byla tohle. To pro tuhle kouzlo nejde prostě dát žádný vysvětlení, tohle detektiv, tohle správná karta, prostě. Tak si můžete všimnout, tak on postupně vyřazoval ty postupní, který v tom byly nevinně. Tak, doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, nezapomeňte dát like, jestli ne dislike. Pište mi rozhodně do komentářů, jestli chcete další kouzla, rozhodně odebírejte, sdílejte a čus kouzlama!